že jsem mu zapomněl dát startovací kýry, ale snad to nebude mít nějaký velký vliv na to, jak ta mise dopadne, takže nebude. Chtěl bych se vás zeptat na pár věcí, jaký máte FPS? Great, again. V pohodě, dobře. Dobrý, jo, super. My nekoukáme na obrázek. druhý obrázek. Je tu hodně objektů, který jsou ale nastavený jako simple object, takže by měl být v podstatě součástí mapy a neměl by vám brát moc FPSek. Tak snad je to pravda a funguje to a vy budete mít fajn FPS v průběhu celé hry. Kdybyste měli jakýkoliv problém, ať už FPS nebo se něco stalo, tak do mě šťouchněte a my to zkusíme nějak očesat, upravit nebo vám říct, že hele, nejde to, budeš hrát s obrázkama. Na tobě. Takže tak, druhá otázka. Ne, žádná otázka, žádnou otázku vám nedám. Dobrý, tak jo, co se týče situace, tak vaším úkolem dneska bude připravit jihozápadní ostrov a souostroví Pulau na výsledek spojeneckých jednotek poblíž bodu Cleveland, který se nachází ve vesnici Nirvana, nachází se na jižní části toho západního ostrova a zajmutí místního pohlavára gengu zvaného Syndikát. Přátelský frakce na ostrově nachází se tu IDAP a potom tu jsou nějaký přátelský civilisti, potom tu máme nepřátelský frakce, což je právě ten syndikát a jeho přívrženci, a taky jsou tu teda nějaký civilisti, který se spíš přiklánějí k tomu syndikátu a tím pádem můžete čekat nějaký hostilní chování od nich, ať už je to to, že vás třeba napráskají, nebo když pojedou, všimnou si vás, tak prostě se vás pokusí přejet nebo něco takového, takže si dávejte pozor na civilisty, zkuste. Jo, to máš pravdu. Pozorování. To jde pro oba týmy. Co se týče výbavy syndikátu, tak jsou to v podstatě hadráci, ale s nějakým zatím nám neznámým způsobem se jim podařilo dostat ruce na moderní výzbroj, ruskou převážně, až typu AK-12. A potom mají taky nějaký M249 a podobné zbraně, ale jsou tu i tací, kteří disponují zbraněma jako je AK-47 nebo RPG-7. Operují taky s lehkýma vozidlama, kde mají lafetované zbraně. Tak teď, co se týče specifických úkolů, můžeme asi poslat Straku na to, aby se šla nagírovat, a já to zatím řeknu Krtečkovi. A oni potom budou moc rovnou vyrazit. Takže Strako, vyčkejte, já vám spavnu arzenál. A vy se budete moc... Jo, když tak to, AR stroby mají omezenou životnost, tak si jich vám když tak víc. Vy jste se mnou a ještě, byl jsi na našem serveru nebo ne? Jestli ne, tak on to ovlivňuje Ace, takže to je ten problém. Až Ace je nastavený něco se týče toho. Tak jo, máte arzenály za váma, jsou tam dvě popelní, můžete jít nagírovat Straka. Rozumím. Ty jsi Krtek, vole. Jo, jo, úplně, že jsem Krteček. Tak jo, Krteček. Obhouf. My tě slyšíme až sem. Dobrý. Kluci, loadout. Pojď to si děláš, protože máme úplně stejnou hlavu. Nemáme. Nemáš NVGčko, vem si NVGčko. Jo. A máš jinou zbraň. Jo.
Já mám tu, co používají v reálu. Já jsem si něco vzal prostě. Ještě padáky si vemte. Ředitelný samozřejmě, jako jo. Jako samozřejmě, no. Kdo to má jako debil anglicky, tak to steerable. Takže podle mě chceš říct, že jsem debil? Q. Tak. Paťoch na koule. Stýrejbl parašut. Máte někdo ještě místo v batohu? Ha, myslíš si? Já ne. Já jsem si chtěl vzít klobouček. Jú, tady si jde hrát. Máte někdo tu lopatku a ty kleště? Tvoje, já mám výbušniny. Já mám lopatku. Ok, tak já beru kleště, tak někdo vem tu lopatku. Já už nemám místo. Si hraješ Jerry, co? Pé, happy, viď? Víc co? Jakože já nás znám, tak já vezmu nějaký munice navíc, jako jo? Jelikož jsme zasraný kropiči. No. Mám mít 12, takže pro každého 2 jako. To vám musí stačit jako. Jo, musí. Akorát asi dám jenom tu optiku. Toto nemohli to vyusení, ty vyusení Iron Sighty udělat napravo. Kurva. Jo, já tam si to, ale já ani používám ten s tím, s tou mrtkou nahoře, protože, ano, je to mrt, ale mrtkou prostě, protože, hej, už moc jako. Už. Na co používat tu extra, když jako máš vlastně jedničkový jako při přiblížení normálně. Jako. Jo, ano. Víc někdy ty Iron Sighty jsou přesnější jak ten skurvený Red Dot. Protože Red Dot si musíš seřídit, spíš celou tu optiku si musíš seřídit. A ještě k tomu nastřelit. A jdem tam, Osena. Neměli bychom se napojit do jedné skupiny. Takže jako jsme... No, budeme se jenom povedat do Martela, až přijde. Jo. Jo. Tohle funguje. Nopťák funguje. Laser. Laser funguje. Pistole. Svítilna funguje. Kontrola vybavení. Máte někde tu lopatku? Myslíš si, že já mám místo? Já nemám místo už. Kulomet? Je to si kulomet? Ty na školu? Aha. Chceš být kamarád? No. Tak si vymění to myčku za flasku.
Jo, no, ty vole. Tak jo. Nebo za klobouček. Nebo klobouček, ano. A nebo... Nebo, ne, klobouček ne, klobouček bude jenom nějaký to se lehká jako role alias třeba Marksmanu Metsku, že jako. Protože Battlefield, haha. Juhu. Ty máš Mark... Počkej. No, co? Ty má... To je Hagačko. Hm, tak jsme dva, kdo to má? Ty vole, Bertu, že jsme nevysíl svole, tak jsme nekoliv. Jo, tak oni nepoužívají přímo tady ty railovaný, ale oni mají nějaký ty special raily na to. No, jaký special? Oni mají demontovatelný a montovatelný. Mohl jsi dala se aspoň vzít tohleto 249. Říkáš? Jsi mohl vzít aspoň tu 249, ne ten Stoner. Proč? No, jednak na... to líp, jednak jako zní to líp a jednak trasírky. No počkej na Mark, no, kdyby... Já mám i RDM trasírky. Ale to mi nejde. Právě že... Ale počkej, nemáme náhodou v tom, nejde v modpacku Mark, tam... Mark 48? Ne, není právě. Sama? Není? Ne, no. To byly v Brťácích. No protože že jo, kdyby tam byla Mark 48, jak na tu se dá tak dát tlumič. Tak tohle, ale... A je to kratulý. No však, hele, ať se vezmu krátkou, prostě 249 na to tlumiči taky. Jo no. Je tam asi tam. Tak jo, straka starý dip. Tak jakože asi jo. To tak. To jsou ty arachidy obalené tím zeleným. Zkontrolujte, jestli máte nahozený padáky na zádech, ne na koulích. Připojíme se na Jerryho, nebo jak? Jo, všichni se připojíte na Jerryho, ať... Potom můžete to... Čere, dej mi tvoje koule. Přes modu vás budu házet. Do modu. Pardon. Dobrý, jde tam to vzadu? Nevím, Mart. Jo. Jsi snad připravil přenosný toastovač na tu zbraň? Jo. Jsem kebem. Mám ráda. To jo, a bude tam dlouho, tak to je dobrý ten. To je dobrý nápad. Dobrý, pojďte blíž. Blíž ke Kendrovi. Vaším úkolem bude hodně věcí dneska. První věc je, že si vyberete, na jakým DZ budete skákat. Buď to bude bod Washington, nebo to bude bod Jacksonville. Nechám to na vás, ale budete skákat všech šest spolu najednou. Respektive teď aktuálně pět, ale jestli přijde Martello, tak šest. Na bodě Michigan se nachází rádiová věž, kterou máte za úkol zničit, ale v podstatě jenom a vyčkat na, tady trochu řeknu, až na další misi, kdy to všechno odpálíte najednou. A tak, takže vaším úkolem je teď vlastně nic neničit, jenom tam položit ty nálože. Na stanici, na výjezdové stanici IDOP, bod Orlando, tak tam se nachází naše spojka z organizace IDAP, který vám právě řekne o nějakým nejnovějším dění na tom ostrově, nějaký nový informace, který potom můžeme využít pro lepší plánování toho útoku. Co se týče bodu Phoenix, tak tam je průsmyk a přednedávnem tam se uvolnil kus skály, který spadl přímo do toho průsmyku přes tu silnici a před týdnem to ještě bylo zavřený. Ale nejsme si ještě jistý, nejnovější satelitní snímky ukazují, že se tam vydatně pracuje, takže vaším úkolem bude se tam přesunout, zjistit, jestli je teda zablokovaný ten průsmyk, jestliže ne, tak najít nějakou vhodnou skálu, zase tam připravit nálože a následně se zase přesunout na další bod. Jestliže byste teda museli položit ty nálože, tak si dávejte pozor, ať vám neujdou nohy. A budete se pohybovat na arma skálách, takže si dávejte pozor, ať se nekličnete a takový. Potom máte volitelný úkol, záleží na tom, jestli to budete stíhat. Celkově chtěl bych končit okolo takový půl desátý, aby jsme stihli debrief do desíti.
Takže to vám ještě když tak dám, když Jerry budeš se chtít přesunout teda na tu Atlantu, tak se zeptej, jestli je to vhodný nebo ne. A já ti buď dám zelenou nebo ne. Na Atlantě se nachází zase polní letiště a vaším kolem je tam zase připravit nálože na největší hrozby, ať už to jsou letecký nebo nějaký třeba motorizovaný nebo obrněný. Takže tak. A následně se jenom přesunete na bod Philadelphia, kde připravíte přepad a vyčkáte na další rozkazy, po případě vyčkáte na příjezd posil nepřátelských, který byste zničili. Takže tak. Pokuste se nedostat do kontaktu, koho zabít nemusíte, toho nezabijte. Jestliže někoho zabijete, tak se ujistěte, že vás nikdo neviděl. A ujistěte se, že si nezavolá posily rádio předtím, než zabijete a takový věci. A potom je tady jako jeden role aspekt. Když budete nuceni někoho zabít a přijdete k němu a napíšete do chatu hvězdička, schovávám tělo, hvězdička, napíšete to do globálu, anebo mě pingnete, tak přijdem a to tělo vám schováme. A po případě si můžete vzít třeba nějaký bodybag a schovat ho do toho a potom nás jenom pingnout a pro nás to bude znamení, že ho máme schovat, zbízet. Ale problém je v tom, že ty bodybagy jsou celkem velký a do assault packu se vám vyjde asi jenom 6. Takže zase nemá smysl to spát zbytečně, když byste to potom třeba ani nepoužili. Takže nechám to asi na veliteli týmu, jak se rozhodneš, Jerry, jestli chceš nějaký bodybagy nebo ne. Ale máte tady možnost prostě schovávat ty těla. Ne, prostě asi jako budem napsat, že prostě schovám tělo. Jasný, super. Tak jo. Máte nějaké otázky k tomu, co máte dělat, nebo... Takže jenom prostě mám teda na Michigan, na rádiu oběž, vyčistit, položit výbušninu. Ano. Ano, nemusíš, ano. Nemusíš čistit, musíš jenom položit výbušniny. Nemusíš tam zabíjet lidi, jasně, no. Jenom položit výbušniny, jasně. Ano. Pak jít na Orlando, tam najít prostě toho IDAP maníka, který nám řekne nějaké věci. Mhm. Pak jít na Philadelphia. Tam teda... Ne. Tak ne. Přesun na Phoenix. Na Phoenix, kurva. Phoenix je ten průsmyk. Jo. A tam je ten kámen. Jo. Je. Pak volitelný Atlanta a potom končí na Philadelphia. OK. Tak jo. Ještě jenom drop zone si vybrat. Ten asi ten Jacksonville. No, Jacksonville, jako máš tam rádiovou věž zase. Co se týče těch úkolů, tak vlastně máte to volitelný, můžete to splnit jak chcete, kromě Atlanty a Philadelphia. Atlanta by měla být jedna z posledních, protože kdybyste se dostali do kontaktu, tak aby nepřijeli prostě z ostatních ostrovů, abyste jsme získali co nejvíc informací, aby se nedostali do sraček. A Philadelphia je úplně ten nejposlednější úkol, který právě byste měli splnit. Já víš co, dáme tam Washington. Vezmeme to na Phoenix, potom... Phoenix, tam se prostě tam ten kámen, tam se podíváme, položíme a pak půjdeme prostě nahoru. Půjdeme nahoru, no. Krtek, tak se nám slyším za jeden příjem. Jo, ještě ty frekvence. Jo, ještě Adpol jsem se chtěl zeptat na ten termální dalekohled. Jo, jeden na tým, ale kdybyste chtěli vzít třeba dva, tak si klidně můžete to na vás asi. Stačí jeden asi. Tak já máme... Mám taky teda. Já mám stejně vektora ještě. Jako určitě doporučuji alespoň jeden vektor a alespoň jeden termální dalekohled. Já mám vektora. To už je na vás, to si zase rozstřítí, Jerry. Až budete ready, tak jenom napsat do chatu, že jste ready, nebo pingnout, nebo oboje, a potom vás teda hodím přes modul na Dropzone Washington, jo? Okay. A jenom bude vadit, když nebudu mít dlouhou vysílačku, nebo musím si vzít dlouhou vysílačku, a pak s ní musím jako měl bys jí mít dle SOP, ale nebude mi to vadit, když jí mít nebudeš. Když se dohodneme, já se budu snad dostatečně portovat blízko, že nám to 152 dostačí. Já bych to asi radši vezmu. Okay. 438, když tak naše frekvence. 38, ano. Ještě někdo? Něco? Asi ne. Dobrý, já tak potřebuji ještě stínou krtečka, tak kdyby něco tak... Dáme ti asi check. Jo, check. Okej, Vojta check.
Dvarček. Klinoček. To je Linoček, ani nemusí říkat ček, protože to má v tom ve jméně. On to ale řekl, že jo? já jsem to vůbec třeba neslyšel, to ček. No on řekl Lino, že jo? Já jsem říkal a Linoček. No, dokonce. Musíš říkat Linoček, no. Linoček, ček. Ty vole, to zní debilně. Plavoucí podlaha. Jerry sa ne. A on je vlastně mimo to. Mimo frekvenci. Jo, ještě se kouknu do nastavení teda. Ty čierové, ty puzimské hovno. Jo. Jak dlouho vydrží ty strouby asi? 5 minut asi. No mě to mělo asi blblo, lebo mi to vydržalo celou misi. To podle nastavení ASu. Ani si přehoď, prosím tě. Ale nebo já vím, já čekám na to krtená. Jo. Krtka, až se uvědomí, že prostě mu nefunguje vysílačka. Ještě to, zaboříme to rovno do té vody, jasná. Samozřejmě, dopad je prostě v té vodě, jako. Jo, okej. Okay. Prostě ti někde tady, jo. Zaplaveme si. Tak kde tě ta skáčeme? Washington. Do DZ Washington. Do té vody, že? Jo, do vody. Straka slyšíš zaplno. Když Jacksonville je nebezpečnější. Jo, moc blízko, no. No, ale hlavně jsou tam menší ostrovy, takže bys to mohl i zabořit mezi ten ostrov. Ano, jak se známe, tak polovina z nás by to narvala přímo na ty na těch ostrovů, zbytek by to dalo v pohodě. Jo, no. Dobrý, takže prosím. Ty vole, ček. Ale kde je ta kravina, ten... Phoenix, nebo? Ne, ten chrám, jakoby. Jaký chrám? Jak tam je prostě to údolí a v tom jsou ty ruiny prostě toho chrámu, jakoby. Údolí a ruiny chrámu? No. Nej to tady to? To bude tady tohle. To bude toto. Aha. Toto to bude. Jo. Oh, Martello. Je toto vyznačené tu? Kamen. Zde je. Tak v tom případě asi do jediný Maťo. Civilní populace. Marta, proč jsi nevzal tu ANPV z desítku, tu optiku? To je blba? No. Myslím, že jsi to stříjela. Tam můžeš ale přepínat mezi termálem, teda mezi tím, mezi... Já si prepnul rychlo. Mezi Night Vision a normálním. To jde taky? Já si prepnul optiku. Jo, ona to jde sundat. Aha, ty máš dvě. On je multifunkční. Tak to jo. Modulární. Fuj. Fuj, tlumíš na pistole, ty jo. Ten týrá psa, vole. Netýrá mi to. Spíš pes týrá tebe. Počkej. Píteros.
No, tak ještě počkáme na Marta, ale teda jsem připadil. Jo, jo. Na pohledek. Nestrkej mu to péro do prdele. Víš se vystrojit. Víš se vystrojit. Kluku to nejsem, ty vole. Víš se tady týrá pes. Závora linoček, vole. No, a zvedí to. Čekej. To je jsme ještě normální dál. Lino, zober se aspoň fáze Linu. Nebo to tak nebolí. Vaselínu. To bylo možná bylo rychleji, kdyby buyback, tyvo. Ale nedá se nic dělat, no. Nej to povinné buyback. Don't know what you get. Strakal zřiši? Marko 18, M110, ale... 316. Stoner. Jste tak rozumí, stejná maximálka je 12 metrů, takže jo, nějak 300 metrů. Když tak jenom čekáme na Martola, jak se to vybaví, pak bude ready. Jsi možná mohl vzít altimetr, co? Do hra mi jdeme? Jo, jo. Ty do hra mi jdeme. Ten kokota jsem si ho nevzal, no. No. Teď už mám altimetr. Však jsem kokot, ty vole, že já mám vysílačku, ty vole. Ty jsi skákal bez vysílačky, co? No máš mi nasadek vysílačku, no. Mhm. Ale jakou, protože neblbnou náhodou, nemají hlídek. 153G, tu BVM od Fakard. Bundeswehr. Preset na 3G, tohle? Tuhle, no. Pro tu sračku, okej. A možná doporučuji jako jinou barvu vesty, protože ta pocela svítí jako tohle. Jo no. Ryby, ty vole. SPCčko, kvalita. Keda svesta je dobrá, no. Buď s Martelem. Buď s Cirasku nebo MBAVčku, no, to proč jo. Jo, mám vlastně Cirasky, ty vole. Musím hlavně se... Ta vlaječka na tom! Jarflek, to proč jo, to tak jako to... To budeme vidět, aspoň se poznáme. Tak zase tak ultimátně se to stejně nebude, když to posarem, takže... Ať si hrdý na svůj zem. A Fasko, prosím. Ty vole, jeden říká, že Fasko úplně na hovno, druhá, že ne, ty vole, všichni ostatní, ty vole. A ten zí. Na to můžu vysrat, ty vole. Jo, všimáš si tady tohohle? To je převrácené hvězdičky, nevšiml. Ne, úplně si jiného. Tetování. No. Jo, on funguje, what the fuck, co to je kurva? Já mám mít teda bílý ksicht, to je teda v problém. Já přepnu teda, no to je zakázané, ne, myslím. Ne, jenom tak jako to, jako divím, jako že mě to třeba nefungovalo. No mi to taky nefungovalo, jako takže to nechápu, právě no, proto víš. Máš tetování prostě. No už ne, já jsem si přepnul obličej. No až s ním vylezeš, tak to samozřejmě uvidíme mě teda. Uj no. To je teplé, tak jaké zbraň. Lino? Ej, ale já to neovlivním.
M4, jo, HK4, no jasně, že jo. Ty nebo jo. Žeberci vázem. A416. A M300, a yes. Koukám, že nemáš rád své uši. Jo no. Jo, myslím, že mám čas s tím tlakem, ty moje co dělat, jo, že jo, vezmu tady doplňky. Buď rád, mě jednou vypad špunt. Musel jsem střílet bez špuntu. Už je má rád. Aby jino nebrečel tady třeba, tak... To asi ne. Jestli tam prosím tě na tu zbraň tlumič. Jo, myslíš, že jim je dodělanou, ne, jestli... Teď už jo? To povolené lasery. Jo. Jo. Tlumiče... I flashlighty. Flashlighty asi moc ne. Říkáš, že ne. Air laser shoop. Ty vole, tady ten velký packbox, jo. Pičo. Straka rozumí. Martelo? Snažím se. Ne. Já až budeš ladit dlouhou, tak 68, jo? Osmičku? 68, protože na 69 nejspíš nám mluví jako, nemluví, jako proklikávají ti publici z Liberation. Ej. Wait, what the fuck? Hej, okay. Jak, ale? Nevím, prostě jsem už tady ruce, chápeš to? Už jsem si chtěl vzít tracer munici, pak jsem si... Já se koupnu, jestli to zkusím. Tak, jo. A to nějaký speciální? Tak na příjmu 68. Já je neslyším teďka. Jak speciální mu co? Nějaký pomyč, nějaký fajn. A ten klasický, ten... Jo. Černý. Ty vlastně se mrknul do botěhu, ne, dobré, má ho tam. Má Woodlandový dokonce, no. To nechtěl. A nech si tam ten Woodlandový, stejně budem v tom. Ale to není. V křovích. No, se nakonec odstíní, dělá taky malý rozdíl, že jako. To zbrojím, ty vole. Klik. Kde je Jivíčko, Jivíčko už je tam. 500 metr. Točí se jako dokola, to fakt, ty vole. Takže kolik IR granátů? Jsem povolené, aha, ok. AR strobe by se... IR granáty, IR stroby. Tak si vemte každý aspoň jeden, ty vole. Nebo 2-2. Já mám 5. Mám taky 2-2, no. Mám 5 tam nic. Jo, ani. Já jsem univerzální. Ten granáty asi, nasedu tam mini. Já mám když tak 10 demolition bloků, jo. Pomocím buď ty smoku, nebudou potřeba. A vezmu si světlici, aby jsme šli vidět. Na co světlici? Ano. No tak jako kdybychom měli někam rychle jako nějaký evac point, tak ono na to světlice jde. Máme lasery. Tak já nechci svítit úplně do ksichtu. Jo, ale do vzduchu si posvítíš. Tak v tom případě ta světlice je lepší, protože jde vidět míň, že? Pokud jako je neminimálně obťák. Takže jako nesvítí do vzduchu úplně. Tak. Ještě ty dva granáty. Jdeme jít. Nasere to tam. To může stačit. Ještě padák potom. Jo no. Tak. Je tak vybavení. Ano. Jest. Jde doktore. Tak, neředitelný padá. Neředitelný, prosím tě. Já nevím, co mají všichni furt s tím těma neředitelnýma padákama, jako. To je sranda celkem, to bohužel. No to jo, ale budeš padat do vody a když nedopadneš, tak dopadneš do stromu. Ale já pochopím, když to je prostě u obyčejný pěchoty, jako tam jako obrazně static line, jako jump, jo, ale u specké? To si to dělaj se. No-brainer, jako vysloveně, jako. Tak, já jsem si dělal srandu hlavně, tak. Já vám říkám. Já si nebudu jít, ale...
Určitě jsem zahřítelný, myslím teda. A to no. To jsme tě potom... Ale až tam budeme přistávat, dávajte bacha na to B25, co tam je. Tam je B25? Jo, tam je zbytá B25, tři maníci u ohně. Ty vole, kde oni jsou? Takže to zaznačit. Jak tam jsou ty tři baráčky na, na vestu od toho. Tady? Myslím, že... Já nevím, já jsem v tom dartu. Jo. Ty pičo sekundárka, kurva. Tak doufej, že nás neuvidí přistávat, tak budeme přistát na ten east. Jakože ono to je... De facto budeme buď dopadat, no to budeme dopadat na zem, jako když se dobře trefíte, jako. Že to je prostě ani ne metr hloubky. Jako. No hele, když se koukneš na mapu, na to 10 Washington, tak vidíš tu... Já si nebudu koukat na mapu. Je to jako... Tak máš na tom, na Eastu, tam máš takovou planinu a tam ti vede cesta, tak by se mohli přistat i tam možná. Tak jo, briefing? Jenom vydrž, já se jenom podívám, že to okolí vidím. Já nemám ten check, až si vezmu vysílačku, ty vole. 438, když tak. 438, ano. Tomhle se chceme vyhnout, ano. OK, Martelo. Tak. Dáska není. Tak Marto, na mě se napojí a vem ten, vem vedení. Budeme, Marto, budeme skákat na des... Kdo je tady zástupce ve trava? Já s tebou pohovunou a necítím budu vynovat. Tak ho můžeš. Tak, skáčeme na drop zone Washington. Protože jsme to prostě rozhodli, že to je jako trošku jako bezpečnější. Jdeme na jihozápad na ten průsmyk Phoenix, kde tam máme prostě se podívat, jestli to je zabarikádovaný kamenem spadlým, jestli ne, tak jenom podminovat kámen nějaký a jít pryč. Potom se máme přesunout na radio věž Michigan nahoře. Tam to můžeme a nemusíme vystřílet celý. Hlavně tam, kde prostě položit výbuštinu na tu radovou věž a aktivovat, neodpalovat. Poté se máme přesunout do města Tinu, kde máme najít maníka Aidapu, který je náš jako informátor. Ten nám řekl o nějakým dění nebo tak nějak. Pak máme co máš za optiku? Já? Tohle není kulometácka, ti řeknu rovnou. Ale tohle je Elken Spectre. SU... Ne, jak se jmenuje, mi řekni. SU230A/PVS. Tak si jmen bez Ačka, to co máš je na 762. Apollo to konceptoval stealth schválně, takže jako počítám s tím, že pokud jo, no, uděláme jasný. Nějakou ultimátní sračku, tak fakt nebude chtít, aby jsme byli odhaleni. Že se podle toho řídíme, že jo. Nedělejme ultimátní sračky asi. A jo, asi můžeme. Tak jo, tak já mu to zahlásím, když jako připoj se a vem si velení. Všichni ready padáky, ještě vidím Mart, má baťoch, tak. Já jsem byl ještě v arzenáli, takže. Yes. Já taky. Dobrý, tak a jinak na DC Washington, tady když se podíváš na ten... No. Tady no, jak ukazuju, tak tady hned uprostřed je ohniště. Tam, a jak je to X, tak tam jsou prostě tři maníci. Jako mluví se spolu. Maníci vypadá jak? Syndikát, jestli víš, jak v Apexu syndikát, jo, tak kompletně syndikát. Takže hrám proti syndikátu, right? Než ledíák s nějakou kulometem nebo tak. Hrám proti syndikátu, dobře? Ano, kompletně syndikát, takže AK-12, AKMK, prostě nějaký ty Apexu RPGčka. Tak to je jednou do toho, hlavně že jim natrhneme prdel. Můžeme na to. Mu zahlaš. To no, jako se nás straka a jsme ready. Máme kulometa? Máme. Jo. Má stone. Dej si nějakou barvičku. Vyber si ji, nechám to na tobě. A je to není žlutá. OK, bílá. Dobře, to je taky barva. Boj, to budeš bílý. Ok, jsem bílej. Kdo chce být černý, tak nech odejde s tady. Bubou vše, a to je naštěstí u Vince. Že není u mě.
A my si dáme modrou s Vojtou asi. Já nevím, asi ty já, ne, sniper, já nejsem tvůj teammate, jo, by the way. Oficiálně. Snipera Jerry bude asi Melounová, ty vole, nebo nevím. Mefraun. Jak to, že nejsi, ty vole? Já jsem střelec ženista. Tak nemá jako machine gunner asistenta, že jo? Máme, no. Kolik máš nábojů pro mě? Nic, já mám, ty? Má někdo vůbec náboje pro něho? já mám. Protože ale mám kleště a prvnit, máme mít jedny kleště a jednu lopatku, tak vemte někdo tu lopatku. Já mám lopatku. Dobrý, no, to řešené. Já mám kleště. Řešené. Já jsem no, se tam, měl tam, tam jakože no, moc... Já mám když tak... No, já mám když... Já jsem právě chtěl mít jinou barvu kvůli tomu, že jako bychom se rozeznal, že jinak jsme úplně stejní. Jako tak vám říkám, pokud se začne, pokud to bude až tak špatné, že se začne kopat, tak to rovnou už je katnou tu misi, takže... Já se znuším širokou hlinovtě, která sorry, já jsem lamál. Když tak, já jsem vzal ty oba odpilovaček, M102 na, teda, no ten velký a ten malý. 152. 152 do konce, no. Někam? Vlastně, no, bys... já nevím, jestli mě slyšel. Možná se teleportoval k ním, tak já nevím. Tak, opětní. Jakože? Říkal jsem, ať mi napíšete ročet, co mám na mě spojení teď. Jste ready? Jo. Tak ty pingujem. Mám bato? Když tak Marta můžu... Hele, vidíte ty stopy? On je neviditelný. Ne, sejme mi to zaraz. Když tam budete, když tam budou disa a bimbelo, budete tam tři random ty vole, tak je sejměte. Ty máš drona, že takže tam vidíš, že tam jsou jenom tři, někdo jiný. Jo, jenom tři. No tak radši je sejmem, aby nás náhodou neviděli tam co pýtat někde v lesíku. Když tak na schválení Apollo máme napsat hvězdičku schovalo mrtvolu a hvězdičku... Apollo nás chtěl. Chcete trapnout na vaši kni? Jo, jsme ready. A do vzduchu poprosím. Tak to nevím. Ale nezabíjet, pokuste se nezabíjet, slyšel jsem, že tady chci zabíjet, zkuste nezabíjet. No, tak já to tak asi jo. Odejdu, já mi se nelíbí. Teď. Pěkně trapnout. To dopadne špatně. Haló? Neslyším tě. Jo? Můžeme jít do kolečka, držet se? Tak advance, to tady fakt není jako. Budeme otvírat? No, je to Halo, jako to je low opening. Ale... Proč se točím dokola, nemůžu letět tam kam chci? Přesně jsi blbej, vol. Zaplaveme si asi. To je metrová hloubka, to si fakt nezaplaveš. Martel to rozplácnu. Ach jo, proč ty vole, proč? Já nemám nohy. Mardy v pohodě. Já jsem nad váma, asi mě uviděj. Jo, protože někdo Martela jako chytnul, vole, když padal. Jsem vzhůru, bitches. Jsem OK. Víš, tak asi dejte si šeptání jako a budu mluvit v té vysílačce. Já dokážu přistát vedle toho. Když tak poté na vest. Dino, ty máš nohy, ale
mezi nohama máš padák, vole. Aha. Mám nahodit AR strop. Nedám, já. Kde se sejdem přesně? Guys, Jerry? Jo, Vojto? Ano. No, já nevím, kde se máme ani sejít. Ten nedali rally point, nebo regr point. Ale všichni padali úplně stejně k tomu, k B25, jako já nekam se dopadl. K B25, jo. Já jsem mimo vodu, jako, by the way. Tak pojď ty B25. Ok, pokusím se tam dorazit. Ještě je to potom zeru. Zero, takhle. Hey, bitches. Jo, bitch. Oj, to víš, kde jsi? Jdu okolo zera, jdu k té B25. Friendlies coming in. Friendlies, friendlies, blue. Blue, blue. Čau, dala si. Takhle jsem u vás. Až mě tady martelo. Bomba. Takže se podívám pěkně na Android, teda ten nemám samozřejmě. Na VIPet, ano. Kli na mě. Ono je docela vidět bez nopťáku. Klínos, ale let's go. Vrcha ten northwest, jo, na ty kundy u ohně. Oni vůbec se koukali sem, oni koukali ten oheň a směrem na northwest.
Jo, taky bych si dal grilovačku, tyjo. Jo, taky bych si dal. Tak jsem měl jít na tu grilovačku, to je Frodo. Fuck you. Okay. Ok, tak klidně dělejme ten dvojitý zástup, ono to je jedno v té džungli. Stejně nebudeme bojovat. Teda, to si myslím teďka. Mocná džungle. Pokud uslyšíte zpívat stromy, tak se otočte, utíkejte, tyhle. A to já slyším furt. Jo no, já slyším celou džungli zpívat. Jako hej, furt je to lepší než na Větnamu, kde tam ti prostě řvali jo! Jo. Stromy jako. Bacha spát dolů, tam nechoď. A kurva. Tak bacha, ať si někou nezlomí kotníky. Bacha na kotníčky, pánové. Dej, možná se trošku vrátíme, protože tady jsou sami skály a to nebylo za mnou, tam vidím. X-ray. Jo, na tom sabístu tam je v pohodě. Pane, bacha na booby traps. Sorry, Miss Click. Zahodoval, jak se snou dál, teda podívám se zbora, jestli se vidím. OK. Tak se rozprostřím trošku. Modra, přesuněte se trošku víc na southwest a jenom mírně, tak 20 metrů. OK. Kapi. Sniper, vezmi si to údolí na eastu a já s lidem vezmem north a west. Jenom Martelo, mám s sebou když tak asi 10 demoličních bloků, jo. Tak si šetřím, dáme ohňu stroj. Nebude bum bum. To si píše bude. No právě, že na to mi si nemá být. Tak bude příště. Ano. Vidím tam světlo, vypadá to, že na ohniště a u něho dva kontakty koukající na west, přímo ten úhaň. A to je zatím všechno, co vidím. Jo, je to osvítné, je to osvícený barák a tou a lampičku. To je sejmem, ne? Ok, ok, a to je na to blokovat cestu, nebo spíš zablokovat teda, nebo what the fuck? Plednou charge normál. Ok, vypadá to tam teda dobře, pokud si dívají na west, můžeme se tam dostat v pohodě. Měli jsme se podívat, jestli je furt zablokovaná a jestli ne, tak tam položit nálože. Jo. V schodku. Už jo. Jsi
vzpomínám si. Jerry, podívej se, jestli je bezpečné dojít blíž na vlastně to, na vrcholek toho údolí. To se podívám tady přímo pěšorem, protože z toho hora vidím jenom stranu zatím. Ok, tak se posuneme rovnou všichni na směrem na stavu 200. Ok. Okay, dobrý, pojď. Posun se. Vole. Mají tam rozpálený barel. Tak jo, rozestupy držme. Jerry, najdi nějaké místo, jak se dostat dolů. Modrá, připrav se, půjdeš dolů, zbytek tě budem krýt. Pleteš to tam, vrátíš se zpátky. Pokud však najdeme cestu, kam mají bezpečně dolů. No a kdyby to byl fast rope, ty vole, nebo nějaký ten rappelling, tak to vezmu tady ze šutru, ale to nejde. No, urban grappling, kdyby tady bylo, to využijem, no. To bylo pořád normální využijem. Já půjdu rovnou s Jerem, když mi najde cestu. Ne. A mám tady další, to je to, co jsem asi viděl na Nordwestu. A to, co vidíme, to je něco novýho, to jsem neprohlídl. Zatím další něco vidím. Jo, na tom Southwestu mám nějaké bagry a nějaké lidi u toho. Tak možná tam bude ten kámen. Oni prý na tom měli pracovat s odkýzením, takže asi tak. Ale je to pořád zablokované. Je to pořád zablokované, každopádně to bagrují, nebo se mi to snaží, teďka se mají pauzu. Lino, pojď na moji pozici a pojď mi potvrdit, že vidím dobře. Tak případně asi zavolej a zeptat se, jestli teda jako máme jim jako něco poškodit, nebo jestli jako nějak to delaynout. Nebo je prostě odstřelit. Já jsem to pochopil tak, že máme dát nálože tady nahoru na skálu, aby tam spadly šutry, jo. Jo, ale to bylo pokud to už to bude odpizený. Vracím se z Nordwestu. Vidím.
Tak Jerry, můžeš se asi vrátit na naši pozici. Jo, vracím se. A když tak nedá se pořádně nikde v tichosti slíst, co to prostě spáty kamenů, nebo to je hlídaný prostě těma maníkama, takže hej, si tak bys tam asi pořádně nešli. Ale ne, tak to nemusíme chodit. Takže teďka mám pokračovat na rádiovou věž Michigan, cestu budem pravděpodobně přecházet dvě cesty, tak se na to dáme pozor. Tak jo, vyražme. Za směrem Northeast, rekru pro mě. Copy that. Když tak chceme se vyhnout, to je základně západně od Orlanda, tam mají prostě o techniku. Beru na vědomí, uděláme tam větší obkliku potom. Jo, teď by z nás Danny měl chytal PTSD a řval by spacing. Tak, teoreticky nepotřebuješ spacing, když ti ostatní nevidí. Ale Zeus všechno vidí. Ale Zeus není člověk. Well, to už záleží na tvém náboženství. To ano. Helikoptéra, Northwest. Do stromů. Kurva, mrtka. To pěkně osvětlovalo. Budeš si jíba stromama asi, no. Když tak, abych to asi obešel zprava, celý ten to jezero. No jo, nejsou tam stromy, no. To taky, ale už tak mám mokrý boty. No, ponožky, ale víš, že myslím. Tak já jsem si vzal nové v arsenálu, takže. Potom doskočilo, moje! Ty se ani v tom pádu nepotřeboval. Skutku. Ne, držme aspoň nějakou formaci, to vypadá trošku z toho zavuscu pěkně. A nechte mi jít dopředu. Ale velitel by neměl chodit první, možná. No, záleží, jestli podporuješ
jedno nebo druhé vojenské náboženství. A nebo spacing. Já podporuji PTSD z Vietnamu. A napodobně. No, když jsme v té džungli, tak ti to i usnám. Včera jsem měl grillovaný kuřet, jo. Vynikající. Wow. Měl pečeného zajaca. Tak jo, každopádně, vtipky klidně, ale sledujte furt tu helikopteru, tam nemůže totálně posrat mysli. Neboj se, já ji slyším. My máme senzory, říká jsem tomu oči a uši. Tak mám taky ty jako sluchátka, jako jo, ale... Při tom vtipu, když se směješ, nic moc neslyšíš teda. A já se směju se zavřenýma očima. Budeme ještě dělat dřepy na, za pochodu, ne? Ale chci to do chrámu. Pomodlit se? Vypálit. Ne, tam je můj bůh. Ne, to vypálím. Tam slouží asi jen hus. Co, dneska je svátek mistra Jana Husa. A jo, vlastně. To není svátek, to jsou upáleniny. Upáleniny. No, ztrácíme snajpera, nebo ne? Hlavno, já jsem to. Ne, já jdu Dala poslední. No, jestli já, akorát si drží spacing, podle mě. Přesně tak. On asi ví, co přijde. Ne, jak tady ty vole Vojta s Nilečkem sám sebe teplý, ještě na mě, ty vole. Sorry no, neuž za to, že jsem homosexuál. Než se líbí tlustý zadky. Nemám rád, když mi někdo dýchá na tetování, ty vole. Se ti rozpije. To má zožuvači. Aha. Mně se za chvilku rozpijou písmenka na klávesnici, takže se mi strašně potí ruka. Mě myš zase, ty vole. A napodobně. A já mám větrák. Jako jiný. Já mám přírodní větrák, svoje okno, do kterého vůbec nefouká. No, mně nepomáhá ani to, ani to, takže hej. Je, ty se, ty z potíš. Toho, z toho okna je větší teplo, než když má zavrát. Ze všeho je větší teplo. Já myslím, že největší teplo půjde z Pojty. Nebo Martela, uvidíme. Z mýho kompu přijde. Podle mě z mýho, protože mám AMDčka. Já mám taky AMDčko. No ty vole, tak ty se soupojí na nože, vole, kdo má horší AMDčko, vole. Tak obyším se v cestě. Zou si pro něco připravit, jakože teď už slyším auto. Ticho. Mhm. Yep, offroad. Jednoduše, přejdem to jak borci, přejdem to po body týmech. První půjde Melounová, potom půjde Modra a potom půjde... Ne piču, první půjde Melounová, potom Žlutá, potom Modra. OK, pičo. Melounová jdi, Žlutá kryje. Žlutá, pojď. Přebírám. Modrá kryje. Ty vole, za cestu to je nějaký tankodrom, ty vole, tady. Jdi. Kurva, líno, ty vole. Kryju ten nord? No, nechci kryju tu cestu. Já tu cestu. Modrá je za. Vyhodeme, pojďme. Last man. Jsi měl krejt s Apollem, Lino. Pacha vozidlo. Asi se vrací, takže zůstane to ležet. Na zem.
vozidlo má statiku. Jo jo, má tam LMGčko. Melona regroup, pokračujem po černé. Rasisto. Ty rasisto. Příště to bude po žluté. No, setkáme se u vraku letadla. Ty nahlásím do moje SPD. To je Mitchell? Na to je B25. Český nebo německý? Oh, je right. Záleží, jaký se vybere. Není to Mitchell náhodou? PBJ. Dobrý večer. To ne jako Betty. Aha. Japonský bombardér. Japonský bombardér moc neznám. A kde ty melouna? Kdyby se ztratili, jdeme po té křivé černé, ne po té mega ultra rovné černé. To je strom makrelo. Já jsem zapomněl, že nemáme advanced movement. Proto jsem to obcházel zprava, haha. My to obejdem zleva. Ale, chcete kakao nebo něco horšího? Trávu? To jsem zatím nenašel, takže to je jako taková soon, jako on store. No jo, kakao? Držím aspoň tu lineu za sebou. Víš jak smoke na North Eastu, a ty do vesnice. Sniper, ty máš AR strobe. Já spojím stejně první meloudom a bude pokračovat na North. A pak půjde žlutá, pak půjde. Já jenom modrám. No baby, běž. Žlutá jde, pojď. Ty je přebíráme. Modrá, pojď. OK, jeden z modrý a druhý z modrý za mnou. Bacha světlo na vestu. Vozidlo. Ty vozidlo, můžem. Čery padá, přejte si něco. Ti? Kdybyš padal, tak to píše, ztrácím připojení, ty debilové. On si hraje s Dartrem. Mě to kikuje bez ztráty připojení. No, tak by to napsalo, že has been kicked, nebo by nějaký cokoliv. A tak vždycky se lagneš předtím, že jo? Ehh.
to rádiovou věž? Ne, jsem pod špatným úhlem a zatím tam vidím jenom jednoho, ale ten je na střeše. Rozumím. Stát. Na northeastu vidím nějaké světla. Jop, vidím taky. Předpokládám, že to už bude ta rádiová věž. Jop. Northeast kontakt na střeche. Jop, to je ta věž. Tak jo, 3 kontakty, jeden na té střeše, plus 2 přímo u toho vysílače. Další 2 severně od toho u dalšího ohně. A to jsou 4, nevidím tam pořádně. Plus 2 lenďáky ozbrojený, ale je prázdný. Zatím nic dalšího. Takže stejně asi smahnem. No. Jednoduše, modrá to bude flankovat, obejde to ze zhora. Půjde tam skoro z nortu, jo? Ok, rozumím. Ok. Melounová půjde přímo z vestu na to a bude se soustředit na ten altánek, který tam je. My jako žlutá půjdeme trošku tady z jihu a budeme se snažit obsadit. Hlavně zajistit cestu, aby tam náhodou nic nejelo. Myslím, že tady přímo z této strany jsou vysoký kameny. Jaký kameny? Kameny, jakože kameny, šutráky. Že v skále. Kameny. Takže paní modrá, prosím, pokračuje. A ještě úplně nechoď tam. Zkus se dostat co nejblíž, ale nechoď tam úplně. To je pro modrou. Je to tak? Melounová, taky se připrav potom pokračovat. Dala si? Ano. Jo, dobrý. Tak si mě veď. Apollo? Stát. Apollo to není. Martelo, mám vizuál na toho na střeše. Ano, čekáme na ostatní, takže všem týmům kupředu. Zkusíme to zesynchronizovat, hlavně se snažte, aby nikdo z nich nevystřelil. Žlutá se bere to na střeště. Apollo, máme tu 3 cápky, tady u mě jsou na nortu. 4. Tak si je vemte, já se sniperem přebereme ten vysílač. Oh, kurva ty vole, to bylo hovno. Pacha, je tam týpek. A tady vlevo od nás jsou ještě.
děláš prdel, ještě se mi chce chcát. Martelo, najdi si když tam nějaký kryt. Bože můj. Kdyby náhodou. Kurva, neměl jsem toho chlas. No, neměl. Mravnová, pokračoval jsi tam? Dala si? Ano. Tady vlevo od nás jsou nejméně teka 5 cápků. Modrá, jak to z toho vypadá? Máme tady před vjezdem k té anténě máme tady 5 týpků odzbrojených. Melonová, posuň se víc k modré a najdi ti 5 týpků, aby se na ně měl vizuál. My máme teďka na ně vizuál. A zvládám ty všech 5? Dala si. Já dám ty 3 tady za sebou, u toho sudu. Ok, já si vezmu od sudu vpravo. Tak jo, každý připravit cíl. Nadechnout se. Pal. Vysílám. Ok, tango down. Nastrši dole. Pojďme. Jo si, pojď. Ok, nikdo další tady není u nás. Ok, pojď dál. Ok, modrá, stavujte do komplexu. Co ty dělá? No, jdeme do komplexu. Barák zajištěn, máme tady vysílačku. Person. Bacha na příjezdový k cestě k radiověže cargo box. Person. Linus, zůstaň tam, kryj tu cestu a to město. Ranger dead. Koukneme se dovnitř. Ok, nejde otevřít. Ok. Vojto, nastraž výbušniny. Nebo jednu aspoň na naturalivou věž. Ok, kam to chceš dát? Zkus to nějak jakože schovat, nikam. Zbytek zahrabavíte asi, a ještě je vlastně jedno. Nej. Nej, k čemu zahrabat tělo, když jsem dojdu a zjistí, že tu nikdo není, tak. Jako chceš, chceš to blendnout nahoru, na ten vysílač? Vystoupám nahoru a blendnu to na nějakou tu, na nějakou z těch příček. Vlastně myslím, že když to jdeš dole, tak to jako se zhroutí, ta věž, teda tak by to asi fungovalo a klidně to pletí tam. A tam jde de facto to se znechodím ty satelity, víš jako, a chceme, aby to nějak bylo schovaný v případě třeba. Schodku, jo. Slyším auto. Jo, přijíždí auto z města. Ne, ATVčko, ne, ATVčko. Lezu rychle. Vojto, ty si to nevšímej, ty pracuj. Mám vizuál. Bacha, ty celé stěna si můžu nařápat, jo? Mrtvě. Jak jeden k autu, odvez to auto pryč z cesty. Odvez na ruč, Jerry, k nám. Oh, arma. Tak někdo píše zahrabat mrtvoly. Jakože hřička zahrabá mrtvolu hřička. Jak to vypadá, jenom hlava v krnu, je to jenom hlava, 4 má pohodlí. Hvězdička proti má hvězdička potom. Arma. Já vím, nevím. Vezmu z toho nebo ne?
Neplentnu, já jsem vylez, ono mě to automaticky odjebl z toho žebříku a padnul jsem dolů. Na to ser, jebni to dole tady. Já to jebnu tady těm nosníkům. No řekni, že jste do trávy, řekněme. Vás už se hlavu ještě. Máš tady nějaké pohledy. Já si dám tu hlavu. Ten řešný. Na kole zahrabaný. Dobrý. To si morfin ještě a... Počkej, já to dám tady do toho. Tako tady do vnitřku. Můžu plejtovat? Můžu plejtovat, co? Jo, jo. Tak, tak si jich tam. Mrtvý zahrabán na severní části. Napíchnu to na ten M152 RAMS odpalovač. Okay. Ta vysílačka se dala zobrať v tom plechovém domčuku? Ano. Ve městě, dva kontakty u ohně na západní straně. Nějaký transit, offroad, prázdný. Civilista na severní části města chodí si, to možná bude ten kontakt. A něco, co mu vypadá, jo, a dva ajdapáci pod tím uprostřed města, takže hej, zatím máme na to kontakty. Vybojně, každopádně, staneme se posunout do piče, pojďme na east, na, do džungle. Počkej, ještě placeu. Ok, tak to doplaceu. Zbytek pomalu se přesouvej směrem east. Stále kryjte ty přijezdové cesty, ale nechci to být dlouho, aby si nedělal něco další. Ok, dám tři nálože a mám je nastavený. Ok, hotovo. Pokračujeme na jist. Když tak ty charge jsou blednutý v takových těch přihrádkách u spodku tý železný konstrukce. Pomalu.
Však Martel se zeptali na nějaký jako kodovou frázi pro toho Aidapak, aby věděl, že jsme to my. Okay. Ale ten konvert se teďka, takže musím počkat. Jo, já to slyším. Třeba řízek s bramborovým salátem. Nečekal bych nic jiného, ale dobře. A ty se jedeš získlý. Dva to jsou civilisti, my spíš nemají na sobě žádný IDAP podle mě. Aha, tak pokračujeme dál, dáme IDAP. No to možná by ten magor, co tady chodil. Tak to by bylo v píči. Tak hold a já ho najdu a řeknu, že půjdi. Jo, no, najdi ho na tom. Zbytek 360. OK, beru North. Beru si West. Beru South East. No. Mám East. Chodí na severní části města, ale má na sobě černé triko, takže nevím, možná bude někde zalezlý ten moment. A nevíš nějaké Aida páky? No, co jsem viděl, to jsem ti řekl, to jsou ty dva kontakty, ten maník se teďka jde na jich, bude té pumpy a ti dva maníci pod to střechu, to zatím jediný co vidím. Přesunu se nad město, abych jako viděl lépe. Rozumím. Vlcí. Co to? Co to? Who are the fuck you? This is gonna be legendary. Oh, it's awesome. Plino na mě. Plavoucí podlaha. Tak jo, přesuneme se tak 10 metrů na northwest, já s Linem naběhneme do té budovy, kde bude ten IDAPAK, zbytek nějak zajistíme něco kolem té budovy, jo? Na northwest je budova takový hangar, no vypadá to trošku jako hangár, je to lechovka. Ta první. V skutku, pojďme tam. Jenom na mě. Už jdu, Martel. Okej, my setupneme něco okolo toho nějak. Bacha? Běží sem týpci z ozbrojený, dva. Směr west. Máme na mužce. Co máme dělat? V tři rozkazy. Už jsou u nás blízko. Hej, já potřebuji rozkazy, máme tady dva ozbrojený typky, jdou k vám. K
krám, jo, ok. Já už nemůžu palit. Jdou k vám, vole. Halo. Tak jo, rychle, povídej, protože se to asi ty vole. Nezasnám tady? Ne, ne, ne. Jo. Jdu je uklidit. Počkej, to v tom nosíš jistu, nebo co ty tam semeleš? Jsi úplně vypatlaný, tyhle. Koho to sem se poslali? Pozdě, ale zkup, tyhle, doufám, že ti dal velitel se držku. Špatný padák akorát. Jo, špatný padák, no to je debil, ty vole, to bych si ani stěžoval. No tak, dobrý. Ty vole, tak kdo by čekal, že to je na jedničku, ty debil, ty vole. No, víte, prosím tě. Na ostrově se měli několik stanovišť. Ty debile, píš si to v poznámkách, ty vole, s kým to já pracuji, to píči. Jaký Japonol, ty vole, já jsem Wilson, vole. No, prosím, jak se jmenuješ, prosím tě? Víš co, já jim to chci slyšet, budu ti říkat debil. Protože zatím se nevíš jako úplný idiot. Jo, Apollo, Apollo, jo, to je dobrý jméno. No prosím tě, prosím, už si to píš. Na ostrově jsme měli několik stanovišť i DAPu. A skoro všechny nám vykradli ty kurvy prostě. Tvrdý. Hele, já nevím, asi ty vole někdy, ne? Já nevím, já jsem dyslektik, vole, napiš tam něco, vole, třeba o. Ježišmarja. Napiš, že to byla jedna kurva. No, ukradli nám ty stanoviště, ukradli nám všechny zásoby. Takže jako celkem problém, no. A vypadá to, že nám jako kradou i lidi prostě a tlačí je do něčeho, co nemají rádi. A... To jsem neřekl, ale je to vždy. A mi ukradli kámoše, který uměl ovládat tady ten zasraný dron. A odvezli ho někam na server. Co měli jsme tady takový incident, tak nám tak důžka utek a trochu nám odpůrvil, tak ho teď tady tam tam opravuje, no. A prostě poslouchej, už jste měl být dávno pryč. No. Život to tam zdržuje. Bylo to jako tady řídíš dronu a jo a věděl hodně věcí, věděl jako víc než já většinu věcí nevím, co se nejsou, chápeš. Tak. No a myslím si, že ten by vám řekl určitě víc, ale vzali ho někam tamhle na severovýchod, podle toho, kudy jel to auto. Jelo na sever a potom odbočovalo někam na východ, takže je možný, že ho tady potkáte na nějaký farmě, kde jsou ty jejich zasraný drogy. Našel jsem to. Kradli. A potom tady jsou taky dobrý kůry, protože třetí barák zleva je tam bordel. A jsou tam teda jenom tamtí chlapy, protože tady jako... Jdu tam. Takže jste si pak chtěli zašpásovat, tak si tam můžete stavit. Tam nechceš. Jak se to tam jmenovalo, myslím,
hotel, ty vole, u jeleního hovna, lidi, nechci to tam jenom. Tak. Jo. Ale, co jsem slyšel od těch, od tý klupy, co je tady ve městě, tak říkali, že zítra ráno pojedou na sever do toho jeho hradu, který se prosím tě jmenuje Jeleň hovno 2. Takže tak. Chceš ti něco vědět? Ti řeknu úplně všechno. Ale řekl mi, že teď se tady budu objednout tu lampu, ale když ti nejde do toho baťovu, když už tam máš dělat tu věc. No chudáka, než to úplně celý, protože ten tohle prostě je úplně fakt na hovno, to už nemám pít vole vodu, to už jsem začínal pít své chanky, to nevím, jak to je, to je v prdele. Skončí to. A vám byl čelný, černý, zpět to. Tak to jdeme do píči, vole. No, už jsme tu dva. Too long, Martelo. Navrhuji ho teď nechat, on se vykecá a jdeme pryč. Že nejseš zvolený novým velitelem. No, tak jdeme. Tak jo, všichni ven. Ne, už tohle, už nedávám všichni. Ty už nejsi velitel. Ano, ale jsem teda celou dobu nejdete za mnou, tak ty mi pěkně budete poslouchat, budete se karlatinu. Ale ne, teď to ještě vážně za mnou. Jerry, zastaň zatím doma pít ten tábor, respektive tu farmu. On to nevidí, protože v kanálu skupiny. Tak. Vykoupáno.
Jo. Zajímavé zvuky. Marta, aby to obyšel zprava. Tam je to dobrý přístup lesíkem, možná tím porostem. A myslíš, tam je dokonce stop do toho? Hlavně ty rýžové pole, nebo co to se mi nelíbí, tam tě ajíčka vidí a ty je ne. Tam teď hrobe zpátky. Asi tak, Miku. Nechce se mi položit rýží, co jsem kurva větkanec. Kde je Ančeza, když ho potřebujem? Kontakt Nord, u těch, no, u těch klad. Lino, nemůž ho. Jde směrem k nám. OK. Má tam vozítko i. Pokračujem dál na Nordist. Ty vole, mlč. Sneaky cheeky. Takovat k sobě, zase tam doběhnem, tentokrát slibuju, že to bude rychlé. Dva jsou k nám. Tři. Ok, let's go fast. Potřebuji ještě jednoho tady. Kde? Lino, vem si. Lino, ukazuju na něho laserem. Pravý laser, vidíš ho? Vidím. Tak se ho vem, já si beru to ještě víc. Máme je i v zádech. Tak koně se budou postarat, no. Modrá, postarat se o ty v zádech, jo. OK, ber si toho vpravo, já se vezmu toho vlevo. Jerry, Lino, Martello, připravit se, vybrat cíl? Dala si. Mám. Okay, máme vybráno. Zadrž dech. Střílej. Tango down. Mám kryl přijezdovku. Okej, okay, čisto. Jo, a zajistím 360. Budu kontakt. Jdeme schovávat? Jo, Martel pokecá, já tady myslím poschovávat. Pokecá rychle. Ok, poschovávat. Hodinu 54.
Ty kokot. Vlastně to, když tak to, ten oheň, jo, když to... OK, jdeme. Ty vole. Jajko, prdě. Už to bylo být serious, motherfucker. Přečteš ty komentáře, jak pochopíš, proč to. Dale? Dala si? Dal jsi? Yes. Myslíš, že bys to zvládnul za mě, jestli skočím pro pití jenom? Yes, tak si lehni. OK. Já chvilku jsem zpátky. Ne, nejde to. Jsem tu. Se mi to posralo zase. Pojď, Vojto. Se mi jebe to, scéna. Víš co, jak mě spoutaj ve mně. Víš kudy šli? Já jsem. Tak mě spoutaj. Ty vole, počkej. Do prdele, ne.
Dáš se vzdávat, nebo? Jo, už. Tak B, bere mě, spravím stream. O, díky Katie za hosting. Jdete zpátky po čáře? Ne, jdeme džungli mírně, ale setkáme, pokračuj na čáře, potkáme se. Okej, okay, jak mě tady pusť. Už tu mám spravené. Vidíte nás od rána nebo ne? Ne. Dobraně. Jo, vidíme lasery. Tam pojď. Dobrý, vidíme lasery. Kurva. Jo, vidíme vás. Už jsou. No, už jsme, no, z toho. Už se taky pojebu. Ty magore. Tyri. Můžeme jít, jsme tu. Tak pojďme. Let's go. Mám nalitý pivo, to mi stačí. Jako zatím dobrý, jenom jeden jako loud výstřel od nich, to je jako podle mě jako docela dobrý, jako skore. Jo, jo. Ale posral jsem se teďka na té farmě, když tam kempnu. Au. Pocítil jsem záškup, cítím spawn něčeho nevelikého. Predátor. Ano, nebo Ginter. To pičo, Ginter. No, až se na někom z nás objeví jako přilepený jako Ginter, tak uvidíme, no. Ale tak Ginter je kamarád, ne? No, jasně, ale víš jako, půjde do smrti. Jako zatím mi stačí ty světlušky, co tady svítí jak prase. Jako Ginter byl na tom stole, nevím, co tam dělal. To je starý kamarád, znáš, no ten chodí na mise, když mrtvej. Aha. A proč právě Ginter? To je, řekněme, zeptej, fakt staré, čte se semlásky, jako. Zeptej se jeho rodičů, proč ho tak pojmenovat. Ano, rodičů Hard a Arkan, nebo já nevím, to vlastně bylo přesně, možná Pilc. Něco, vozidlo nebo vrtulník na jihu. Když se zastaním, tak to možná uslyším a rozpoznám. Ne, nemáme čas. You have no time for this. Kam teďka vlastně jdeme? Jdeme na Philadelphia, kde nastražíme bomby. Spíš přepadu, ne? No těch 9, co ti tam zbývá. Já mám 2 claymory, to postačí bych řekl. Ne. No, řekněme, že to bude kurva velký konvoj a dáme tam nějaké ty demolition charge. A claymory. No. Když se mi bude chtít. Come on, man. Možná mu musíš vlízt ještě hlouběji do prdela a vlízat mu to.
zlobok. Yes, lick my ass. Foj. To jsem dělal nedávno a není to špatný, jako. Ty vole, to je debil. Ale tak u ženských to je jiný přece, ne? Tak já víš, ještě to mala z večeru, kukurica hráš. Čo? Tohle jde moc daleko, pojďme se soustředit na náš cíl. No, no, to jako, hele, tak takhle se baví Special Forces, víš jako. Dělají všechno úplně úžasně, bez chyby, ale pak při přesunu dělají totální sračky, alias elitisti. Elitisti. Jo, ale počkej. Fakt nic vezdím, ale takhle to nějak vypadá, prostě my jdem ve čtyřech, kicáme sračky, ale jakmile jsme na objektivu, prostě nebudu začít se stíhat, tak prostě switch a prostě makáme, jak makáme, víš jako. Switchneš si to v té hlavičce? No, v hlavě, v prdeli, v koulích, vole, ve zbraní. Ale já to... já to i tak v reálu. Tak honestly, každý normální člověk by to mě tak měl mít asi. Jako, no. Ale někteří to nemají, no. No, někteří to nemají, co? No, někteří spíš nevědí to použít, ten switch. Auto. Auto vest. To je letadlo. Helina dokonce. Ne, říkám letadlo Cessna, a jo. A mě řekli to auto letadlo, vrtulník, vole. No, tak já se připravuji vždycky nejhorší scénář, takže jako radši to auto lehnout si, než nějaké letadlo, které na to zajímá. Cessna. Kachna. Ale Martulo, ještě nevíš toho kontakt DLCčko. Ještě furt ne? Ne, až 22. července. Aha. Ale už tam jsou ty vozidla v tom na development branchi. Oh. A dokonce nějaký co-op mise, dokonce už tam jsou. Hovno, další co-op, aka Apex. Ne, jakože ty co-op scénáře, já nevím, 16 plus 2 a tak dále. Jo, chápu. Baráky na pravo. Jinak baráky jsou čisté. Děkuju. A proč mi to nedalo alert, nevím. Všichni hrýte, Vojto, sypej to tam jednu za druhou. Kam přesně? Na cestu, vole. Na cestu. Víme směr starého prydu. Ostrostřelec a kulomet, běžte úplně nejvíc, jak to jde. Kolik jich tam asi tak chceš? Všechny, co máš. Jakým rozostupem, nevím, 5 až 10 metrů, no, 5 metrů. Tvá mám jich 7, jo? Z jakého směru přijedou? Přes nord na south. OK, hodím to na 57. Já bych udělal lineu výbušnin, jako těch bomb, a pak nakonec ty liney na jihu bych dal dvě klimory směřící na sebe. Klidně tohle nechám na tobě, já se tomu absolutně nevyznám. Opakuj. Že to nechám na něm, v tom se absolutně nevyznám. OK, udělal jsem tady, jak stojím teďka, tak jsem udělal lineu z 3 demoničních bloků. No, lineu, ale jakože podanou s cestou, jako víš, jako to je škoda. Paralelní s cestou. Tak, pozdě. Už ne, už to neudělám. A ty nemáš neškrimovací sadu, vole? Ne. Ty jsi taky nebyl, ty vole. Ani nemám mít. Bože, ty to vidíš. No,
jsi technik ženista, ne střelec ženista. Je střelec mám v tom. Ne, ne. On Apollo, když nás házal dohromady, tak říkal, že se to udělá technik ženista, nejspíš. Má tam střelce. Ano, tam je napsaný střelec, ale myslí, vole, že z něho udělá technika. Neudělá. Tomu asi měl říct, vole. No a tak mu to neřeknu, a co? Nic vezlím, ale když pracuji s výbuštinama, tak si vždycky vezmu zneškodňovací sadu, ať to mám v sopečka nebo ne, jako. Takhle? On pak to radši ne s tím režimem, co je teďka nastavený. Co? No, to bych radši nedělal s tím režimem, co je teďka nastavený, teda. Nezájem, prostě jako ty vole, to jako kdyby si ty vole šel vařit jídlo, vole, a nevzal si z tomu vařečku, vole. Tak kdyby mi to šéf donutil dělat za peníze, klidně bych to udělal. Dělám jim takový parkoviště. Každopádně furt ti to neomlouvá, že ve soupíčkách to máš mít i zeškodňovací sadu jako střelženista. Teď si to čtu. A máme tě. Ha! Ha, tě nahlásíme, ha, ha, ha. A budeš ne, prdeli, ha, ha, ha. To samozřejmě neudělám, ale... Víme čas, kdy mají prýst? 4.30 mají vyjíždět nahoře z jeho jeleního hovna 2. Ok, udělal jsem jim takový jako tu. Menší. Zasněte to zatím, ty lasery. A teď... Ne, my se oslepujeme na zájem. Mám ještě claymore, jak můžu odpalit claymore. Jestli chcete ty claymore tam dát někam. Třeba k nějakému tomu keříku. Ty si běž utopit to, bez toho neškodňová sady. To je moc blízko. Chce někdo cigára? Ne, mě zajímají ty claymory, jestli chcete. Já si dojdu. Mrzí mě nasal naproti sebe, jak to říkal Jerry. Takhle, že jedáš vedle sebe na strany cest a pod sebou směřovat na sever, tak to víš jako. Mluvíš na 68. Ty vole, tak nevím, držel jsem jenom kapslok teda. Má to mi dělat týfar často, celkem mi to sere. Každopádně, Vojto, ty abys viděl výbušně, respektive na cestu. Lino, ty budeš chrýt vest. Ze zhora nejlíp. Jo. Dala si, ty budeš spíš trošku na salutu. Kdyby něco projelo, tak to budeš kropit. Takže mám jít úplně dolů? Jo, tam vidím nějak, jo, tam jak mačíš. Ano. Budeš tam kropit zádo, kdyby něco projelo, budeš kropit to. Sniper, ty běž na nortu, budeš vyhlížet ten konvoj. Jo, běžím. Jerry, ty se někam zahraješ, abys mohl používat drona. Dalasově bych mohl použít granátomet. OK. Vidím lížový pole, můžu tam? Co vidíš? Vidím lížový pole, můžu se tam schovat? Ale zůstaň blízko, je tady. OK, mám setup na té výbuštiny, vystoupám co nejvýš, aby mě to nezabilo. Tak teda, Dalas, Martelo, Jerry, Vojta a Sniper Marniak, dejme oka na cestu. Lino, ty mi naše záda, respektive ten vest. Jo, už ho vyčkávám. S tím, že sniper ty si dívej trošku víc na nord, nebo z toho směru, kam to asi bude přijíždět. No, skamater. Já vám řeknu jeden spoiler, jako. Já vím, že to nepojede teďka pravděpodobně, ale aby to jako, jdu ten full roleplay, kámo. Jo. Teď budeme ležet a čekat. Můžu správně special forces, ano.
Right. Víte o tom, že jsme tak daleko od toho vysílače, že to nadpálíme? Nemám odpalovat vysílač? No, až jako, že potom jako jsem měl odpálit. Ještě ne, ještě ne. Já to mám na to 152. A ten tam došáhne. Jo, můžu detonovat ten vysílač. No, nereš teďka. Mi nefunguje alertbox. Okay. Když tak možná posibili poletit s tím vrtulníkem, že na severu tam jim teďka stojí ve vzduchu. OK. Martelo, si pěkný. Ať se tam kunda neřešte na misi. Okay, kdy chcete, abych to detonatnul nějak? To je 4:30. To jo, ale až tady budou. Až pojedu přes to, tak to pálíš. OK. Přejedu přes Pražce. Oh shit, here we go again. Jedeme furt s Lumičeva? Jo. O, to je MI ospička, ten tam vrtulník ne, žádný youtuber. Ne, vidět bez nopťáku, ty jo. No, než moc. Já vidím úplně krásně. Dobrý, chtěl jsem být číky, letět a na ten sever se podívat, jestli to už bude výjíždět z toho města. Ale tam je to emíčko, takže nejspíš tam někde spadnou po cestě. Asi. Za 20 vteřin odpal rádiovou věž. To nemám odpalovat, ne? No ve 4:30 to mám odpalovat. Tak tu rádiovou věž. Ano, ano, ano. Ano, tu vybuším číslo 1, já nevím kolik, až po nějaký číslo sto daleko. Tak jo, odpaluj rádiovou věž a pokud to nemáš nastavené, tak to napíš do chatu jako hvězdička, odpaluj rádiovou věž, hvězdička. Já
OK, odpaluju radio, víš? Fire in the hole, fire in the hole, fire in the hole. Víš, buchla. Sama? Výbuch. Ne, jakože úspěšně si strefil jako výbušninu. Ale já jsem ji neodpálil. Oh, tak. No to je jedno, odpál jsem. Vidím nějaké tři auta jedoucí po cestě, jak jsme byli u té farmy. OK, to budou možná oni. Takže hej, pojedou sem nějaké kundy, my ty kundy zabijeme, OK? Mhm. Už možná jedou. Ne, sorry, to bylo venku, pod oknem. Světla na pozici konvoj, stojí to. Vypadá to, že mají problémy se zájíčkem. Složení. První dva jeepy ozbrojený, třetí jeep s VIPčkem, čtvrtý jeep ozbrojený. OK, VIP chceme nebo ne? Tak nevíme o tom nic, takže asi máme zastavit za každou cenu, takže já si zabijem všechny. OK, tak to schytaj. Aby ho zkusil zajmout, poprvé. Jak vypadá to VIPčko? Maník v bílém s černou vestou. Kancelář ten, nic tu pleská, jakoby ta víš co, košile. Čistá bílá. Tak buď to přežije, nebo ne. No ty budete střílet na kola nebo řidiče, tak asi by to mělo mohlo přežít. A máme výbušně, chápeš to? Tak prostě odpálíš ty první dvě vozidla. Když on jede přímo za tím druhým, tak nevím, no. No, tak. A vybuchli. Výborně. Jo, druhý tým to odpálil. No, vidíš. Jinak, ti zmamrdí teprve kvítet výjíždějí z letiště. Taky čtyři auta, ale poslední je nákladák ten flatbed, ten offroad, ten jsme dělali. A jedou po té cestě, kterou jsme přecházeli z letiště, takže teďka jsou na pozici, co zaznačím. Slyším je. Jo, už jsou u jezera. U té křižovatky. Vozidla West? Jo, to jsou oni. Ty vole. Nestřílejš, nestřílej. Vozidla North. Čau. Nazdar, hoši. Projď, bacha, jedno je zpomalené. Když tak, Martelo, potom jak to tady zajistím, tak jim zahal, že v té VIP bylo v tom prvním konu, co jsem čel dojedy. Bacha na ty granáty. Ten náchaďák kde? Ten rozstřílíme, na to už nemám výbušninu. No, ale najděte mi ho jako.
Lino, dostal jsem to do nohy. Rozumím, náklad jak z vestu. Když si vystřel, nechaj ho prýst sem. Vypadá to na M113. Co? Jo, taky to tak zní, ano. Tak to jsme v piči. Potenzuju M113 s kulometem nahoře, není dál 50, myslím, že. Bacha, Jeep. Jep. Tarte střelce. M113 nastavila. Jeep odjíždí. M113 vysadila. Reloading. Čau, Andy. Okay, mám když tak ten East. Kolem M113 je tak 6 pěšáků. Neleží nám někdo na Southu? Prvý pojď mi dolaz ještě. Jdu pro Dallasa. Co ty granáty padají tam? Teď to dopadlo přímo do Amstřánsky. Dostal dva zásahy, přesně. Martelo, když tak dones mi toho Dallasa na ten kopčík, jo tady. Co jo? Tam má nahoře ty šutry. Nazdar. Si ho bereš. To byla sedlice. Fuck. Dobrý, dal se v pohodě, dostal headshot. Dobrý. Do všechno potřebujete medika. Nezapomeň Marto na to VIPčko, že byl v tom prvním konvic odpal druhý tým. Promiň. Nej, to náhodou AC-130. Wow. Bacha, vrtulník tam. Míčko. Vypadá to, že něco nese, nebo tu. Míčko z raketami. Jsi v pohodě? Jo. Okej. Okay. Emičko se otáče. Já jsem pojdu. Ej. O. Oh. No. Já se s váma loučím, zdarec.